kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus geometrie strana 10 cvičení 2. Přečteme si zadání. Rýsujte podle zadání. Zadání si přečtu tady dole. Vyznačte bod A, narýsujte jednu přímou čáru, která prochází bodem A. Tak budu číst ještě jednou a postupně budu plnit. Vyznačte bod A. Tak, takhle by to byl jenom křížek, ale když to popíšu velkým tiskacím písmenem, tak toto je bod A. Narýsujte jednu přímou čáru, která prochází bodem A. Vezmu si pravítko, přiložím tak, aby pravítko bylo na prostředku toho bodu, snad se mi to podařilo, a narysuj. odložím, no, mohlo by to být přesnější, trošičku sem níž ten střed. Vy budete lepší. Podíváme se na další úkol. Vyznačte bod B, narýsujte jednu přímou čáru, která neprochází bodem B. Takže bod B až nyní, když popíši bod, je to bod B a narýsujte jednu přímou čáru, která neprochází, takže já ji klidně narýsuj tady takhle bokem. Tak, ani když ji protáhnu, tak se do bodu B netrefím. Výborně. Třetí, vyznačte bod C, narýsujte tři přímé čáry, které neprocházejí bodem C. Takže bod C. Tak, narýsujte tři přímé čáry, které neprocházejí bodem C. Tak to si musím dát hodně pozor. Takže tady je jedna přímá čára, neprochází takhle, třeba tady. Druhá přímá čára a třetí a klesvisle třetí přímá čára, která neprochází bodem C. Poslední. Vyznačte bod D. Narýsujte tři přímé čáry, které procházejí bodem D. Tak pro jistotu si bod D narýsuji tady do prostřed, aby se mi to dobře rýsovalo. Bod D. Vezmu si pravítko a nyní tři přímé čáry, abych byl přesnější než na začátku. Tak. No, teďka druhou. Přesně. Tak. Výborně. No a ještě jednu. Ještě to natočím. Nemusel bych se trefit do písmenka. To není hezké, když jsou písmenka přetržená. Tak. To vypadá, ano. Takže tři přímé čáry, které procházejí bodem D. Ukázali jsme si všechny příklady, tak teď se do, ně, do toho puste sami.